Takže zdarec lidi, já vás zdravím a vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát ze hry World of Tanks, kterou hraju po dlouhé době. A dnes, jak si můžete všimnout, tak po dlouhé době jsem v garáži a nejsem rovnou v bitvě. No, proč? Proč bych měl být v garáži a ne v bitvě? No, tak asi nechtěl jsem to nějak začínat nějak bitvou. To, co vám chci říct a to, proč, no, to, co, proč jsem v garáži a ne v bitvě, tak. Tak. Tak je. No, prostě to řeknu takhle. Jsem v garáži, protože je dneska takový významný den, teda už od rána. Asi od půl na deset jsem byl bohužel ve škole, takže jsem nemohl to natáčet, jinak bych to natáčel. A dneska je 5. září 2013. Tak, máme si služební záznam. Tak, jsem v klanu, to už víme, tady, odsud taky třeba i. A, tak. A dneska je 5. září 2013 a můj účet byl založen 5. září 2012. Ve čtvrt na deset, no. Ježišmarja, jsem řekl, po půle. To je jedno. To je jedno. Podstatný je tady to datum a tento čas. Nebo teď už to není podstatný, už jsem vám to řekl. Ale toto znamená, že mám přesně rok, nebo že mám roční výročí od založení herního účtu na World of Tanks. A no. Vlastně tuto hru hraju už rok. A mezi tím se mě stalo hodně neuvěřitelných událostí. Tak. Například, že někdy v listopadu 2012 se při instalaci nového patche, myslím, že to byla 8.0, tak. No, a to v tom listopadu se mě při tom patch, jak jsem přeinstaloval, nebo kdy to bylo, nevím, myslím, že to bylo v listopadu, to je jedno, tak se mě smazal účet a to už jsem byl na 5. týdnu, teď už bych měl, nevím, třeba, dejme tomu Jack PZT 100, jo, třeba. Ale mohlo to všechno dopadnout jinak. Teď, jak jsem si to znovu začal hrát, tak jsem dospěl k tomuto, tak, ne, výzkum, takže. U Číňanů, kteří byli přidáni teda až potom, no, potom až jsem tam. Mám 6. týr, a to jsem jim moc nehrál. Mám 6. týr, a ona je nějaká sleva. Na tohle taky. To je jedno. Mám 6. týr. Francouzů. Nic, vlastně tam. Tam jsem normálně na malý týr, jak já Francouze nehrál. U Němců, tak, u Němců. Tady mám hodně velký pokrok. Takže u středních tanků, což tady ta linie, pardon, což tady ta linie, jsem dosáhl 6. týru. U, počkejte chvíli. Takže, jsem tu zpět. Omlám se, no vlastně, že to ani nebudete nějak znát, že to je to, a to jedno, tak. U Němců. Jsem u artilérií skončil tady, prostě tady, u téreček tady, u středních, nebo u lehkých, až střední tady, u těžké linie tady, teď půjdu sem. Británie, tam nic moc není, tam jsem jenom v 5. týru, a proč mi se mluvím tak šišlovým hlasem, nevím. Tady, Američanů, tam, u TDček, kde jsou TDčka, tady, mám Hellcata. Už do expedního. Akorát mám na něj peníze, jak můžete vidět. 6 230 539. Tak, těžký tanky. Můžu si koupit M103, ale nekoupím si ji, protože ji nechci, je to. Je to, tak. A u Rusů nějak moc nic extra. Tak jo, já to nějak nebudu zdržovat.
A hned se pustíme, někdo ano je. My jsme si mohli zahrát s někým ještě v četě, že? To je jedno. Já mu pak napíšu, když tak to pak natočím. Tak jo. Mějte se, nebo zatím, proč jsem takový šišlavý, co jsem dělal? Dobrý. Mějte se a i ta v bitvě zatím. Vidíte to sami, matchmaking, špatný. 9. No. No, tohle toho tanku to je takový normální, že tam prostě jste proti dystě ty tanky toho jsou hodně vysoko. Nebo jakoby, že nebo jako tohle tank, jako ty německý tanky, to těžký tanky, to vysvětlí jako by o tier výš, spíš jako by proti devítkám. Když máte sedmičku, tak vás se většinou proti osmičkám, když osmičku, tak devítkama, tak dále. Tak a to je jenom. Jsme na mapě. Lakeville? Ano. Jsme na mapě Lakeville, trošku se mě to seká, mám jeden mi to na 16 FPS. Podle Bandicamu. Ale to nás nějak netrápí, já jsem na to trošku zvyklý. Trošku víc, tak. U tohle z toho tanku mám posádku z tanku Tiger 1, takže už mám šestý smysl. Za chvíli budu mít i další schopnost. Už ho mám v totálně ve fullu. Jo, ve fullu, říkám to správně. A bohužel, no, už jsem spotlej, už jsem spotlej, jak můžete vidět, ty vole. Zajeď. To bylo jako docela dost fail. Au, fail. Jako tady to byl dost jako fail, jo. No, už máme skoro polovinu života v prčicích. To je špatné. Takže tady ta bitva nezačala nějak obstojně, musím říct. Nebudu to nějak stříhat, nebudu nebo jako od toho, že jo, nebudu to nějak to, prostě uvidíte tak, jak to lamím, ne jak, jak někdy dávám nějaký, já nevím, hodně velký damage, prostě tady uvidíte, já nevím, třeba dám jenom 800 damage. Klidně, mě to je jedno. Jak se vám podle toho, jak se vám to bude líbit, doufám, že se vám to teda líbit bude. Jak vidíte někoho, jak to lám. Já nejsem moc dobrý hráč, já jsem průměrný hráč, což stačí na mě. Nebo jako stačí. Doufám, že mě teda jako, že moc neřuvá, že mě slyšíte, hlavně. Jako stačí to, no, ale tak pojďte, já chci damage. Namíř a... What? Co to bylo? Jo, vidíte, odrazil jsem. Na pohodu odráží. To tank opravdu na pohodu, úplně v pohodě odrazíte s ním. Jest... Isučko, jo, odrazíte. Klidně, Isučko. Klidně odrazíte, já nevím, třeba... E75. Oh, je trošku fail. Což je škoda teda, no, protože jako jsem mohl mít další damage. To mě docela překvapilo, že ho to do boku věže neprostřelil. A tamhle to je 69, úplně na pohodu. Prostřelím. Tamhle to je 4. No, ale zase já na něj nemůžu. Mohla by se trošku hejbat taky, že jo? To je v celku jedno. Stůj. Tak, jo, už mám 900 damage teda, jo. 900 damage, což. O, zase jsem se 19. To byla Artina. A teď jsem si nemusel nějak zase moc vyjíždět. No, teď jsem vůbec nemusel vyjíždět. Ne, no, teď už to nemá cenu. No, já jedu na Artinu. Jedu přes K, protože to nějak nemá smysl jako to.
A na Artinu už asi nejedu, protože na to mě nezbyde střela. Ale na té 29 by mohla. Čekej, nestřílej, prosím, nestřílej. Počkej, ti tam jedu, sorry. Enemy detected. Careful, guys. Netrefil. Tady za barákem zase. Enemy sighted. The target's armor. Ah, výborně, trefil. Trefil. Great find. Let's get these bastards. Já bych řekl, že tam byla. A ta 20 navítka na pohodu, na ránu. Je moje. A je taky mrtvá. A to už je vyhraný. No tak jste viděli. Nic, nějak moc jsem extra jsem toho neudělal. Což je teda škoda, no. Jako, náhodou jsem, jako, myslel jsem, že to udělám míň takhle. Tak, teď už si jenom tady jdu vyřít tu SU 101. Dnes si ovšem nebude tam někde, já bych řekl, že ne, že bude někde tady. Takže tady je. A nejdu si vyřídit. A je po ní. Tak jo, tady jste viděli tohoto tigra, nebo tento tank. Charakteristiku, no. Nejdu do roty. A nevím, že jsem byl stejný jako s tím, no to je jedno. Motor pa, vrna svou nic. Škoda, že ta bombice nemouchla, kolik jsem viděl. Pardon. No, tak jako 11 000, to je jako dost, no. Takhle, takže, teď to tady v garáži zase zpátky shrnu, takže. Věž odráží, tady to odráží 100%. Doma přesně dělo, tak tady slabý. Tam to prorazí. Tady taky jasný. Jasně prorazí, boky věže pap, taky prorazí každý, zadek, to je jasný, boky taky jo, někdy občas teda může dingronout, jo, kordoty. Nechápu jak to, že on se mi takhle někdo někdy odstraňuje sám od sebe, no to je jedno. Jako když třeba, já nevím, do boku, když vám někdo míří do boku věže, jo, a vy se třeba nějak natočíte, jak to může dingnout. Do spodku, tak, tady, prosilný děla. To je průstřelný, jinak pro nějaký ty slabý ne, kromě goldu. Tady by to mohlo i v podstatě, tady to, jo, tady to prochází, tady máte, tady na těch stranách máte munici, se nějako myslím, že tady. Sem to prochází, sem moc jako, moc ne, no, podle toho, jestli má někdo goldy, což mají většinou, nebo aspoň se mi to zdá. Pásy občas taky spapají, no, i když. Tady u tohohle tanku moc, ne? No, já vůbec ani nevím, jak dlouho nahrávám. Tak, doufám, že aspoň někdo bude mít sledov, nebo aspoň, že u tohohle z toho tanku, nebo u tohohle z toho tanku. No, já jsem ještě neřekl dělo. Tak. Dělo. Kdybychom si vzali T32 ve fullu a Tigra 2 ve fullu, tak. T32, protože já jsem jí měl, já vím, o co se jedná. Takže T32, dělo slabý, ta má 198 průbojnost na svým týru a to je to topový, to je slabý. Tady to má, kolik, 203? Tady to má 240, ne, to je průbojnost 269 až 281, tak jinak. Průměrná průbojnost 225, to je už o něčem jiným. Tom, ta damage. Jak máte větší průbojnost, tak máte větší damage, což je jasný. Pancíř, běž, spodek, pancéřovaný,
T-32 nikoli, jenom teda ta věž, ta odráží. Přesnost, Tiger se mně zdá, nebo ty německý dělá úplně to ta, nebo mně se zdají prostě přesný a nepřesný. Přesný, někdy prostě jsou to, co netrefíte třeba úplně vůbec, jako já nevím, třeba jen pás, kolečko toho pásu na dálku 300 metrů, to je nemožný trefit, jsem to jednou zkoušel, jen tak jako jsem si vypálil, jo, zkusím to, no. Trefil jsem, kill, že jo. Ne. Někdy zase z dálky 100 metrů, 50 metrů netrefíte. To asi ani nemusíte mít zase zaměřený. Tak, dohled 400 metrů, což je normál. Výdrž, hmotnost 70 tun. Výkon motoru, maximální rychlost 28, jo, vytáhne to i na 30, občas. Rychlost otáčení podvozku je docela dobrá. Pancíř korby, jo, vidíte, tady zepředu 150, 80, 80, věže 185, 80, 80. Tak. Poškození střely 240, 400, průbojnost 169, 281, to 169 to neplatí, že jo. A to 281 je z ACPR. To je goldová munice. O, tam má dokonce 356. Postane na letní poškození 204, no to se to říkal, rychlost třeba 526, jako 10 sekund, skoro 11, má to pomalý nabíjení, ale jako co byste, je to lepší, nebo jako je to horší sice než T32, ale jako zase to za to stojí. Rotace 25 stupňů, něco jako podvozek, že taky docela, no, i proti těm rychlej tankům se neubráníte. Dohled a dosah se vám, no, dosah se vám neříkal, a to je jedno. Tak jo, já myslím, že to pro tuto chvíli stačilo. Udělám samozřejmě ještě nějaký video s Tigrem, s tady těma všema tankama, co tady mám, jo, udělám s LTPčkem, což je prémiový, tak KV1, takovýhle. Tak, a já si myslím, že to pro to, tento let's play, no, gameplay nebo let's play, končím, nebo že toto video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, výsledky bitvy jste viděli, pro jistotu vám ještě to, 410, tu jsem ho nasvítil, jo. To je dobrý, 22. 387, protože to musím mohl pojmenat, tak já se teda s váma loučím a u dalšího videa zdá